Völgyre pára ül, a hegy mögött a nap, a hold a tó alatt, csak egy arc a sok közül. Csikorgó barna rög, felásott föld szaga, a lélegzet bársonya, az a szó a csend mögött. Bőgös úton jársz, utazó, az a szó mindent jóvá tehet, bár el sem hiszed. Bőgös úton jársz, utazó, az a szó mindent jóvá tehet, bár el sem hiszed. Neon remeg a váróban, egy csók a korlátnál, a bárma későn zár, az otthon távol van. Lekésett alkalom, ügyetlen vallomás. Věst je tam na pole positionu, vedle je Lukáš Kerner a Max Bucher. Trošičku zakrápal, Max Bucher si krápnul, tak jak se ho tady návolili, tak Continua sendo domboca, e non è anche lato, tornare lato. Io sono preso. Man jag glad så får jag med tosala. Man jag glad så får jag med tosala. Man jag glad så får jag med tosala. Har rättat med mer sekunder där. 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 Där. Säker på man fortsätter. jdeme na to. Bucher, Heller, Věst, Weiss, Kerner, Kristaneker. A je oznakováno. Lojza Heller, to je střelba do kopce. Jeho Fabie samozřejmě disponuje patřičným výkonem, to znamená, že se ho bude chtít bezesporu využít. Heller, Bucher, Janko Věst a Lukáš Kerner. A už to začíná. Na střelnici bokem, pěkně napřed. Nále do cíle, jak Vysmet. Wow, a to je kopně naprosto. Až Jürgen Weiss.
zima už trošku poprašuje, což nebude pro ty závodníky nic jednoduchého, k tomu připočteme zapadající sluníčko a můžeme si domyslet, jakou asi viditelnost mají jednotliví závodníci. A čím jedete hloubš ve startovním poli, tím je to horší. Heller, Puchr, Jankověc, a teď to tam měl Andráš Kerner. Dobře, tam byste dovedli, Blatník rozhodně ani nestrčili. Já co může, Blatník, co musí, stačí, ale hlavně je, že nepovolil. Kdyby povolil, byla by to obrovská rána. Na čele se vytvořila skupinka tří závodníků, která může Lukáši Kernerovi hodně dobře posloužit, protože tam ta skupinka tří závodníků jedoucích za sebou nemůže tlačit tak, jak by si určitě představovala, i když Lojza Heller to teď trošku vyřešil a svým soupeřům poodskočil. Zajímavé je, že nikdo z této ještě vůbec. Kdo to udělá přesně tak, co ten jeho zůstane na trati, tím zkusí získat malinko na chvíličku výhodí, méně prašné trati, takhle bych to skoro viděl jeho podání na souboj s časem a s celými metry za Maxem Puchrem. Tak to je nádhera, divize Supercars vždycky patřila ozdobám Sedlčanské kotliny, je moc dobře, že se to pro tento závod opakuje. Další nálet do dalšího kola, Heller, Puchr. Ano, teď už trošku ukází, ale... On si to jsem přesně viděl, tam na tom náspu, ten tlačil moc a Lukáš Kerner si bohužel líznul pravým předním kolem o tu pneumatiku, která vymezuje nájezd do Jokerlepu a tím pádem je dobojováno, takže rozhodovat se bude mezi Aloisem Hellerem, který má sice už dostatečně velký náskok, ale jak vidíte, závod končí až protnutím cílové pásky. V každém případě Max Puchr a Janko Věst ještě mají co říct v souvislosti s tím, co tady máme. Kde mu mávají samozřejmě žlutými vlajkami Lukáše a Kernera, je tam odstaven. Janko Věst se snaží ještě znepříjemnit život Maxi Puchrovi, ale už na to má posledních pár zatáček. Pozor, Tristan Ecker ještě může bodovat a dostat se přes Jirgena Vejse, který chyboval na tom stanovišti číslo 3, což se také děje. Toho bude velice mrzet, protože to jsou cenné body. Alois Heller vítězí už po několikáté v Sedlčanské kotlině. Takhle krásný závěr tohoto víkendu. Max Puchr na místě druhém a Janko Věst na místě třetím. Škoda toho Lukáše Kernera, který startoval až ze třetí řady a kluci rakouští chytří vychytralí už mu neudělali dostatek prostoru, aby se dostal předně a on pak musel tlačit a hrnout každý milimetr. Ale v každém případě jste se určitě hodně dobře bavili, protože o šťavnaté chvíle dobře nebyla. Především ve chvíli, kdy se Lukáš Kerner pustil tam těm svodidlům do té cílové zatáčky, to stálo za to a všimli jste si, že neubral. Takže Alois Heller na místě prvním v divizi Supercars a ve velkém finále, na místě druhém Max Puchr, na místě třetím Janko Věst, na místě čtvrtém pak ještě přijel Tristan Ecker a na místě pátém Jürgen Weiss. Nám nově známý Lukáš Kerner bohužel nedokončil a zůstal odstaven v tom Jokerlepu. Dámy a pánové, holky a kluci, toť vše. Dovolte mi, abych se s vámi Szia Janko, egy nagyon kemény hétvégén vagyunk, túl folyamatos technikai problémák ellenére egy nagyon szép eredményt sikerült összehozni. Mesélj, hogy alakult a hétvége? Elég rosszul kezdődött, tulajdonképpen a döntő sikerült egyedül, végig 3 hengerre mentem, de még így is sikerült folyamatosan a 3. helyet tartogattunk. Pucher ellen és a Höller ellen,
szinte el se tudtak menni. 2-3 másodpercet kaptam a végére, és a döntőbe is sikerült ezt a harmadik helyet megtartani, aminek nagyon örülök ezzel a elfáradt technikával. Azt azért tudhatjuk, hogy a motornak ez volt az utolsó verseny, és egy nagy generál következik Reinbach előtt, igaz? Igen, nem csak motor, hanem a kábelek, a kompjúter, mindent kicserélünk benne, mert valószínűleg előregettek. Akkor felveszitek a kesztyűt az év második felébe a bajnoki címért? Muszáj lesz, most is azon voltunk, csak hát nem tudtuk, hogy ez lesz. Erőt is kapott. Köszönöm szépen, jó pihenést és jó felkészülést kívánok! Köszönöm. A to není nic jiného než divize Superkáry. Na třetím místě maďarský závodník na Seatu Leon Janko Věc. Já jsem si myslel, že to bude mladý člověk, šikovnej. Mladý kluk v divizi Supercars, to je taková moderní, už takový trend, že do Superkáry se nasazují Supercars, Janko Věc, Max Pucher, ahoj Zele! No a pokud se vás